Ahoj přátelé, já vám tady chci ukázat ty nádherné chodící palmy. A jsou chodící z toho důvodu, že se přizpůsobují vlastně té vodě, která stoupá a klesá podle teda toho ročního počasí, tedy nevím, kolikrát do roka to je, ale častokrát mi přijde, tak 4x do roka. Jo. A tady je ta nádherná pláž, takže ty palmy, to je taková pecka, to vám chci ukázat, protože to je, myslím si, ojedinělý. Koukněte na to, to je prostě nádhera. No, to člověk se opravdu potěší. Jen když stoupí takhle do přírody, já jsem vždycky šťastná, když můžu takhle kousíček toho svýho času ukrást a vlastně běžet sem do té přírody nádherný a vykoupat se. Tak tyjo, krásný dny, přátelé, co vám daří všem a z Peru ahoj a díky, že jsme spolu. Pa.